Majitelé restaurace Šenk u kovárny v Mariánských Lázních Ušovice se rozhodli uspořádat netradiční akci pro své stálé klienty. A tak vznikl motokárový závod, který se konal v neděli 24. června ve sportovním areálu Kartarena Y u Chebu. Dneska pro hosty naší restaurace jsme pořádali akci Grand Prix Šenk u kovárny, závod v motokárech. Chtěli bychom navázat na další akce, jako je fotbal nebo tenisový turnaj, Grand Prix v tenisu nebo ve fotbalu. Doufáme, že to nebude poslední akce. Závodu se zúčastnilo celkem 25 soutěžících. Z toho máme jednu ženu, 2 děti. Všichni, kdo přijali pozvání na tuto sportovní akci, jsou hosté pořádající restaurace. Tomu také odpovídají ceny, které na vítěze v cíli čekali. Pro vítěze máme sud piva, pro druhého taky sud piva a pro třetího taky sud piva. Máme ceny útěchy, taky putovní pohár a medaile. Pak se těšíme na guláš a pivíčko, které bude v naší restauraci. Některých soutěžících jsme se zeptali, jak se jim tato akce líbí a jak tipují výsledky závodu. Já bych chtěl vyzdvihnout to, že dneska se teda samozřejmě říká, že spolková činnost upadá. Není tomu tak, v Ušovicích prostě kolem restaurace u Šenku je dobrá parta. Podívejte se, šlo se tady 24 závodníků a k tomu ještě celé rodiny, takže tady se sjela parta veliká, kde dokazujeme to, že prostě v té ušovické komunitě umíme žít. Vyhraje Roman Petrák, ale pak už se to bude mydlit. Já si myslím, že jsou tady daleko lepší řidiči a především lehčí. A u těch kár je každý kilo znát a s mojí vejškou a s mojí váhou si nemyslím, že šáhnu na stupínek nejvyšší. Po celý den byla ve sportovním areálu velmi dobrá atmosféra a po napínavém finálovém závodě jsme se dozvěděli jméno vítěze. Stal se jím Jaroslav Preizler, kterého jsme se hned v cíli zeptali na jeho pocity z vítězství. Výborný, první místo je výborný. Udělal hodiny v posledním kole a pak to bylo snadný.